Kateřina Brožová a Markéta Petružilová podlehly ukrajinsko-srbské dvojici po setech 1-6-3-6, tak jak byste zhodnotili to utkání? No, první set strašný, druhý set už lepší. Hodně promarněných situací, které jsme měli vyhrát. No. Viděla jste to také tak? Jo, určitě, dávali jsme tam jako spoustu míčů zadarmo, hodně deblů a už nám to nešlo, no. Co jste se snažili změnit do té druhé sady? Na to hlavně do kurtu. Jak byste vůbec popsali tu vaši spolupráci jedna druhou, jak byste se charakterizovali navzájem? Tak je to těžký, dneska jsme spolu hráli poprvé, takže to byl takový ten první set i o tom, že jsme si na sebe tak zvykali, nevěděli jsme moc, jako co od sebe čekat. A ten druhý set, jako potom už to bylo lepší, no, jenže pak tam bylo párkrát no let, oni dobře zaservírovali, tam už to bylo takový smolný, no, ten druhý set. Jak vy byste charakterizovala vaši spoluhráčku? Hráli jsme spolu poprvé, no. Máš pravdu. Co vám vůbec dal ten zápas? Asi především zkušenosti. Jo, určitě. Jo, tak hlavně je super, my jsme se dostali jako na hranice, že jsme si vůbec mohli zahrát, takže jsme rádi, že to tak dopadlo. Prozradíte, kam teď povedou vaše další tenisové kroky? Já teď hraju první ligu od pondělí a pak hraju Brno. A já o víkendu tu kvalifikaci na vysokých školách a pak ještě první ligu. Děkuju a hodně štěstí. Děkuju.